Tak, že je tam u další arény. Doufám, že konečně tam bude paladin nebo prýst. Halleluja, paladin, super. Tak, to je jedna věc. A druhá věc, co jsem chtěl říct, bude to pro začátek. Tak, a teď jsem tak vypásaný z toho Tyriona. Co jsem to chtěl říct? Jo, že tam je takový fail jako v té poslední se. To byl fakt kůlet, tyjo. To jsou pěkně debilní karty. To jsou karty. To nebude tak úplně úplně, ale uvidíme. Uther versus Malfurion. I must protect the wild. I will fight with honor. Thank you.
koukám, že má stejný karty jako já. Úplně na houby. Rangury. Už radši nic nehraj, to stačí. For the crusade! Hovadina, já jsem se na to vykašlal, že jsem tam dal tu skarletku a... Let the pain speak to me. Justice! Let the pain speak this to me! This is my responsibility. For the crusade! Give me a quest. Summoning portal open. The body lane. Interesting. That's it. Thank you.
This is my responsibility. Oh. One shot, one kill. Good shot, girl. Quest accepted. Jo, tenhle se mi teďka docela líbí. Ten už je luxusně napustěný. Tak to bylo very close. I can see. Zero. Nevím, jak to za toho palacha bude, nemám tam vůbec, co mě ten minion, co healuje za 6. Stojí 7. With honor. The light protects me. Bye.
Tyjo, to byl zase mis. Jsem to měl nejdřív přece vytradit, tyjo. That was a mistake. Ten dobytek, co se trefil se vším, jo. Tak pořád. Reporting for duty. Doufám, že ne tyho, to by bylo špatné. Tak to je vzítí. Fajáně, tyho.
Put your faith in the light. Wanna blow something up? Udělat, jinak jsem mu dával blessing k tomuhle, ty vado, nemusel jsem se dávat za pět do hlavy, musel mu dát jemu. Pay attention, class! With honor. We have many secrets. For the crusade! Get me there! Thank you.
join or die. Give me a quest. We have a problem here. Bring the pain. Okay. The frost wolf stand. The battle. Hlavně, ať nemá fireball, prosím. No fireball. Jasně, klasika. Tak jo, no. No jo. Problem. Přijít zbraň, ty vado. Tam mám tři nebo kolik. Haleluja.
friend. Victorio, Jack. For justice. Tak, konečně přijde Flamestrike. Put your faith in the light of justice. I'm gonna wait for him. Já tam mám zase dvě karty a přesně tu, co se mu hodí, když tam mám miniony za jedna jedna. Tak ještě jeden. Tak doufám, že ty dvě už dám, budu to mít kompletní. Demands retribution. Ten drak není moc dobrý, když začínám. Líp se hraje s coinem. The light protects me.
Reporting for duty. Reporting for duty. For the crusade! I fight. The battle! Your magic shall not save us. Bude mít Consecration, to bylo prostě. Frostwolf, kdyby přišel, tak jsem very happy. Jeti. Oh. Here it is. The Frostwolf stand ready. Join or die. The battle! The battle! I fight. This is my response. Sorry about this. From Java with Big Game Hunter. Some skill for shall bring victory. I will fight with honor. Mm-hmm.
sice nízký karty, ale tak nějak... úplně nevím, jestli je to... to ono. Damned, stand ready. For justice! Chtěl jsem původně zahrávat draka, ale tenhle musí pryč. Za 3 many 3-4 a ještě dodává 3 HPčka dalšímu. Tam zůstat nemůže. Varloda zahrát už teďka, ale se teďka tam má o 1 000 000 navíc, samozřejmě pokud zahraje holinovou, tak mi to zmizí. Truth is my shield. Proč jsem nezahrál nejdřív tohle? I fight. Hmm.
duty. To se zahrál si blbě. Tohle byl fail v tomhle kole totálně. Držka. Ty ale to musí dostat zrovna, to je tlama, ty vole. Zase to, co se mu hodí. To je fakt jak na schvál už, ty vado. Takže možná konce nekadešem by taky bylo blbý, no. Jasně. Zase čtyřikrát za sebou holinovu. Tak, půjdeme ještě. Super, ty vado. Paráda. No comment. For justice. Tazdingo. Yes. Paráda. Let the pain speak to me. For Nazata. Mind if I roll need? To battle! Necháš ho. Doufám, že to se jaké nakopíralo, nevím.
duty. Where shall I strike? Jde o to, že on se healne, když... This is my... Takže já ho musím prostě dostat pryč. This is my responsibility. Reporting for duty. The battle to Northrend. Victory. Já jsem to schválně takhle, aby tady ten nepřišel vody vanči, kdyby měl náhodou holinovou, tak aby tam vůbec něco zbylo. Navíc už bude teď bonus. Uther versus Jaina. You asked for it. I will fight with honor. A ještě proti mágovi, no to je blbý. A zrovna proti mágovi to do začátku není co. Jak to tam vyskládá, tak už se k ničemu nedostanu. Drink with me, friend. For the crusade! Thank you.
si. Sakra. To jsem úplně přesně jako nechtěl. Ale dobře. We have many secrets. Tam dám stanečku, to bude 4 a 5, to bude takový... To bude na houby. S ním budu muset vytředit tady těma dvou. Což to bude lepší. Thank you.
Uther versus Gul'dan. Your soul shall be mine. I will fight with honor. Job's done. Tak co jste mi tam dali? No, jdeme to. Why do you call? To zrovna není minimum, kterýho bych tam chtěl vidět. Ale bude. Reporting for duty. Drink with me, friend. Mind if I roll the light detects me? To zahraju tam oba, i když mám na ruce draka. Nechci mu nechat moc bod. By nemusel dopadnout dobře. To mi neříkej, že zvoumama na krystalama máš tolik možností. Why do you call? Ok, v tom případě to musím dělat takhle. I fight. Potom to bylo nahoru, kdy tady tady. Ta třednička zbyla. To by nebyl dobrý trade. Ty se mi dělají kozy, ne? Už ty. Ten dobytek. For the crusade. No, quite to splat. Reporting for duty. To the Sindora. Ale no tak, ty vole, to je. Pay attention, class. To není dobrý. Tak jak to vymyslíme?
wonder. Join Mortar. Let the pain speak to me. Jsem to sice pořešil, ale bylo mi na ruce úplný kulový. Tyhle, ten má 7 karet, no to je celá problém. To je průšvih. Těžké něco. Něco dobrýho. Put your faith in the light. Teď mohl přijít faceless. To by bylo zůstat. We must cleanse the sun well. For justice! Reporting for duty. For Nazata. With honor. Job done. To ani dobré, zase start. Duty.
Oh. Let the pain speak to me. Zbraň, please, zbraň, please. Tak ne. Ty vole! Je to s tím dožití. To je nejhorší kombinace, ty vole. To Northrend! Victory all! Ok, kopie to není, duplicate to není, to znamená, buď tam budeme mít teleporáři. A nebo... No, tak to je pěkně napěkné. Do prdele! Mám u Vaporize nebo Counterspell, to znamená, kdybych chtěl zahrát tohle, což jsem chtěl, to by bylo na houby. To je to lana, ty vole. Counterspell, to už je úplně jasný. Což teda není zrovna moc dobrý. Tím spíš, že mám na ruce dva dobrý spely a plus ještě navíc teďka s tímhle. This is my responsibility. Let the pain speak to me. Teď tam bude mít pravděpodobně duplikát. To není dobrý. Co s tebou? For justice! Rush!
není dobrý. This is my responsibility. The battle! To není dobrý. Já jsem karet na ruce, to je na Pikachu. O, to byl úplně jasný. O, ty vada, ten by byl zrovna luxusní. Tohle polamaje. You're dead. If I roll knee. Be my ancestor. The frost shall stand ready. Třeba nějaký ten spell za jedna many, ty vada, abych se ho vyplitl, abych mu to dal do háje. Že tyhle ty bubaby zatraceně bolely, ty vada. Polymorph, ok. Stejně udělá, protože já už jsem potom z toho frýzu teďka stejně nezbavím, jo, takže je to úplně jedno. To prostě... No, Pikachu. Tohle je blbý, tohle asi prohraju, to se mi vůbec nelíbí. To vyhrál ten Flamestrike, no, co tam měl spoustu minionů, ale bohužel, no. The gates are open. Summoning portal open. To je 9, 10, 11, 12, to už asi možná ani žádný kolo nebude. A on ten healer by taky už nic neřešil, protože ty plus 2 to je o ničem. Flamestrike,
Ani jednou jsem. Okay. Tak jo. No. The victory. Well played. Já nevím, jestli well played. Bohužel no. Uther versus Thrall! For Doomhammer! I will fight with honor. Job's done. Kartu úplně na Pikachu do začátku. Reporting for duty. To nebylo okolo dílu, mohl jsem zahrát toho prostě dostanu. Na houby. Jasně, jaký jiný. Dívám, že ten dopadá.
tak nejsem blbej, jsem to zase zahrál v obráceně, ty vole. Musím zahrát nejdřív draka a pak ten consecration, ty vole, to jsou chyby. Attend me. That ready, sir. Well played. For justice. Vaše masti prohrály. Tauren taky není do začátku úplně nejlepší, ale rozhodně lepší než Tyrion. To byl určitě nějaký rašvár, že se dostal takhle daleko. Prese.
they'd be thirsty. Ale já ho jdu dát pryč, protože ten by mohl rozhodnout celou hru. Teď se mi to stálo dvě karty, no ale... Doufám, že nebude mít ještě jedno. Be my ancestors, watch over. The light protects me. Ready to ride. That llama. Ты пекни жити. Kdyby jsem hodil zbraň, teda vypadá to řek. No, to já nevím, ale zbraň bych řekl, že vypadá trochu jinak. Já se pletu, ale... Put your faith in the light. Well played. Justice. Reporting for duty.
For justice. For justice. To battle. I will maintain. To battle. Join or die. You choose death. To je nepříjemný, to je pravda. Demands retribution. Doufám, že nebudeme ještě jednou, abych vám vzal ty ale. To Northrend! Ok,
to je problém. Just ne. To je problém. To Northrend! Victorio! For justice! To jakž tak držím krokala jenom za cenu toho, že už mám jenom 11 zápeček, tyhle. Ještě něco, tak už jsem nic neudělal. I've got a huge guy! To je špatný. To mi bohužel vůbec nic neřeší, že? No, no, jsem říkal, že to je na houby, už od začátku. Fuck. Jsem měl začátku karty na houby, no. Fight with honor. Job's done. Ještě jeden, ale...
For justice. Reporting for duty. Job done. The frost will the battle. Well played. Put this apple on your head. For the Lich King! The elements will destroy you. Justice demands retribution. Tak, co teď? Mám to nějak vytředit, nebo se na to mám? Your magic shall not save me. Nice one, new record.
protect the wild. I will fight with honor. Job's done. Takže vyloženě bez lidí už já bych prohrál, že mi dají takový karty na houby do začátku. Já jsem blbej, to byl sral. Já jsem měl přece tu jedničku pochnout do něj, ty vada. Mám last, jo. Oh my god. Mistakes were made. Okay. Byl dělat oběd, takže se soustředím. Taz dingo! Jo. Ach jo. What do you call that a weapon? No, úplně zbytečně tam má teďka tu jedničku, ty vole. Ne, rozumím. Ancestors watch over me. Not on my watch. Úplně zbytečně to je. Začáteční chybu, ty vado.
do sedmého kola ji pak nedokážu vyřešit, jo. To je zbytečné. The battle! Já jsem mohl zahrát ten arranging, tyhle. Co jsem měl? Hodil Big Game Hunter, ten byl... Protože jo, mám deku, ještě jsem ho ještě ani jednou nedostal. V 50. kole já dostanu tohle šaškaty. Thank you.
Tam někdo vyloženě nechce, abych měl 11. vítězství, ty vole. Your faith in the light. Tak doufám, že mi to tudy on vyhraje. Tyva, už jsem se docela spotil, ty vado. Well played. For justice. To the North Red. Osobní rekord, 11, ty vado, a zapálená, ty vado, ještě jednu, každý. Oh, jak se také dostal tak daleko. I will fight with honor. To je dobrý, já jsem s vrahem dělal maximálně dvě vítězství, jsem vždycky dvakrát dvě, tři. Job's done. Tudy on super, ale mohl přijít klidně až do chudýho, tak třeba nějaký nižší kat, ty vole. Učit, že ty... Bude, pokud bude mít backstep. Vidíš vlastně, ale jo, na kábel se zapět do hlavy, no.
The light protects me. Vielleicht Wolf, wie auch sieht. Attend me. Ready, sir. So soll man für das Volk for justice. Tak znovu opakuji, Frost Wolf, prosím. Wanna blow something up? Well played. That was a mistake. Just me and Mr. Fighty. Tak to nechci. Rozloufa anebo Consecration, prosím. Ne, ani jedno není správné. Well played. Reporting for duty. To battle! Pay attention, class. I'm ready to learn. My shield for Argus. For justice. Thank you.
Ty vole, to je blízko. Tak mi to neskažte. Jo, je to doma. Tak jsem se dočkal. Téměř ve 12.00. A s tímhle buildem bych to teda neřekl. Okay. Geček habaděj. Už lepší byla nějaká legendárka nebo golden. Tak, co tam bude pěkného? Aspoň golden. Jestli agent dobrý, toho mám jenom jednoho, takže to je super. A tady toho zavada máme s ním taky jenom jednoho, takže paráda. Balík dobrý. Tohle taky myslím nemám, ty ostatní už mám. A výborně. Ne, že by se tohle se sice nehraje. No, chceme tady golden. Super. Paráda. Tak jo, tak konečně poprvé 12, už jsem myslel, že se nedočkám. Takže dík všem, co jsem řekl, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr a sejdeme se, já myslím, že už zítra u další arény, uvidím, co tam bude za day of questy. Takže zatím se mějte fajn a čus u dalšího videa.